Víte, že až do roku 2015 byl v Japonsku nelegální tanec po půlnoci? Víte, že v roce 2002 v USA zemřelo po útoku psa více lidí, než za posledních 100 let při útoku žraloka? Víte, že nejohroženější druh mezi ptáky je papoušek kakapo? Zbylo už jich jenom 86. Víte, že Československo mělo do roku 1920 stejnou vlajku jako Polsko? Víte, že jeden den na Venuši trvá déle než celý rok na Zemi? Víte, že nejvíce dětí, které porodila jedna žena, bylo 69? Víte, že novorozenci pláčou bez slz? Víte, že ve skutečnosti je mrtvé moře tak slané, že dokonale zmate vaše chutě a ty je potom vyhodnotí jako hořkou? Víte, že každý osmý Američan byl zaměstnán u McDonald's? Víte, že v Rusku je o 9 milionů více žen než mužů? Víte, že průměrný automobil se skládá ze 30 tisíc dílů? Víte, že nejnižší teplota na Zemi, naměřená 21. července 1983 na místě zvaném Vostok v Antarktidě, činila minus 89 stupňů Celsia? Víte, že kočka má více kostí než člověk? Lidé mají 206 a kočky 230. Víte, že na světě je více lidí s mobilem než těch, kteří mají záchod? Víte, že nejkratší válka v historii se odehrála v roce 1896 mezi Zanzibarem a Anglií? Zanzibar se vzdal po 38 minutách. Víte, že každý den vaše srdce vytvoří dostatek energie pro pohon kamionu na vzdálenost 32 km? Víte, že na každou webovou stránku připadne 5 pornostránek? Víte, že na stěnce, kterou stvárnila herečka Natalia Sedychová, bylo v době natáčení 14 let? Víte, že trvá pouze 6 minut, aby mozkové buňky začaly reagovat na alkohol?